Mihaj Navrátil. Krásně nastoupil do rytmu, čímž chci říct, že Mihaj Navrátil je muzikant. To poznáte podle toho, že podle sebe pojmenoval kapelu. Je to trošku, no, takový narcistní, ale kluci to, myslím, překonali už a fungujem dál. Tak zase nemůžou vyhodit, ne? Je to dobrý, no. Jo, vy jste loni vyprodali Fórum Karlín a letos vás čeká velké turné po mnoha městech, krajích. Je to tak. Kde budete propagovat novou desku, která se jmenuje... Arigato. Ano, což znamená... Děkuju. A to jsem se chtěl zeptat, to znamená spisovně i nespisovně, že to je děkuji, děkuji vám, dík, děkan. Jak to v té jako japonštině takhle jako je? Já nevím, já jsem se tam jenom narodil. Ano. A jinak jsem vlastně jakoby spíše Čech, protože miluji knedlíky a... Jakože houskový, bramborový, karlovarský? Všechny. Všechny. A nejvíc od babičky, takový ten, říká tomu hrníčkový knedlík. Počkej, to je která babička? To je ta česká, už mám jenom jednu. Jo, tak promiň. To se dává vlastně to těsto, to hrníčku a schová se to pod peřinu, pak to zraje a pak je to a ty mám nejradši. Přemýšlel jsem, kde spíš teda tu dobu, co to zraje, ale to už je vlastně u vás ve Slezsku asi takhle normální. Prosím tě, no ne, ty jsi, já jsem se dohledal, co to znamená Mihaj, to je moc hezký. V překladu z japonštiny. Budoucnost. Takže budoucnost Navrátil. Je to takový sci-fi trošku. Oblíbený film Návrat do budoucnosti, myslíš? Mám ho rád, no. To chápu. U vás to je jak? Takže maminka pochází z Japonska, tatínek? Z Frýdku místku. Z Bahna u Frýdku místku. Z Bahna. To nebudem nějak rozmazávat. A potkali se, pokud vím, v Londýně. Je to tak, no. Taťka tam byl z úplně jiného prostředí. Vlastně tam zametal asi chodníky a dělal všechno možné. A mamka vlastně byla zase v prostředí, kdy prostě v rodině měli všechno, co chtěli a takhle. No a taťka tam nějak mamku zbalil, studovali tam na jazykové škole. Však na co jí zbalil? Údajně byl strašně aktivní a šikovný student. Jakože na studijní výsledky? Já ti vysvětlím před přítomný čas? To je pravda, no. Nějak to udělal a nějak jako mamku uhnal spíše. A pak vlastně mě už mamka porodila v Japonsku. Jo, takhle ji uhnal. To byla taková zkratka, prostě jsem to přeskočil. Jo, jo, jo. A ty jsi jel teda pomocí jaksi rodičů narodit do Japonska? Je to tak. Do Ogaki, pokud se nepletu? Ty jsi připravený. Ne, to je krásný město, o kterém Matsuo Basho napsal krásnou knížku. Fakt. Ano. Víš, že je Matsuo Basho? Jsem takový spisovatel asi. No to je zakladatel básnického směru haiku. Haiku. To umíš, ne? Jo, no, neumím, ale jako už jsem o tom slyšel. Slyšel? Ne, to je taková vysoká japonská poezie. Já jsem si našel někde, teď to samozřejmě nenajdu. Jednu haiku jsem našel. Prastarý rybník, žába do něj skočí, žbluňk. To je opravdu jako špičkový haiku. Ty bys si stroufnul na poezii v japonštině? Určitě ne. Nebo aspoň na texty ne. Skupiny Mihaj v japonštině? To jsme právě řešili, že bychom chtěli jako zkusit tu kapelu v Japonsku, protože když jako člověk zpívá česky nebo kapela, tak těch možností není moc. Může hrát česku, může hrát na Slovensku a pak už jedině v Japonsku prostě. Tak jsme si říkali, že bych jako navázal na ty kořeny a že bychom tam zkusili prostě třeba přetextovat, já nevím, když nemůžeš, tak přidej. Jak by to bylo japonsky? Nechci to pro mě vědět. Nevím. A prostě gambare už je. Gambare je co? Gambare to je takový heslo, který když měli Japonci mistrovství světa ve fotbale, to je strašně dávno, tak se to tam furt křičelo. A je to něco jako... Když nemůžeš, tak přidej. Zaber. Jo, jo, jo. My to potřebujeme takhle dlouze a oni na to mají gambare. Gambare. Aha. No a tak proč to nedopadlo v japonštině? Já bych chtěl jako být pyšný na českou, na kapelu s Frýdkou místku, která uspěla v Osace. My máme zítra schůzku a jdeme se o tom taky třeba bavit. Jo. Že bychom to tam jako, když je ta olympiáda. Ne, ale já jsem si dohledával třeba na české Wikipedii
městečko Ogaki, tam je tam záložka slavní rodáci, Hiroshi Tanahashi, wrestler, Miraj Navrátil, český zpěvák. To opravdu, to jsou dva významní rodáci z městečka Ogaki? Ne. Jo? Nevěřím. Než tak se z nás někde mu to vygooglujte. Mám rád takovýhle nedůvěryhodný hosty. Ty jsi tam byl do 3 let jenom? Asi do 2,5, když mě jako dovezli sem, že jsem ve 3. třídě mluvil na paní učitelku japonsky a že si pozval jako rodiče do školy a že jsem asi nějaký narušený nebo tak. No, to... A tak se to jak řešilo a nějak to nakonec dopadlo, že mě tam nechali v té škole. Jakože uznali, že když jsi přijel z Japonska, že můžeš výjimečně mluvit japonsky. Chvíli. Že když to proložím nějakým prostě, jsem tam sushi, že se nic neděje a... Prosím tě, a ty jsi teda uměl jako japonsky? Ve 2,5 letech jako člověk ještě moc jako... Já jsem se tam vracel na prázdniny, já jsem tam chodil do školky a na základku. Je to vzal blbost jezdit do Japonska na prázdniny, že mají o měsíc kratší? Oni to mají tak, že ten školní rok je úplně jako jinak. No ale v našich prázdninách tam chodí do školy, že? V červenci, myslím, ne? Tak ty to všechno víš? Jsem byl v Japonsku jednou se podívat. No v srpnu vlastně, část srpna, respektive většinu srpna mají prázdniny a v červenci se chodí do školy. Takže ty jsi tam odjel na prázdniny, abys mohl chodit do školy. Já jsem tam vlastně jakoby, v červnu skončila škola tady a já jsem letěl do Japonska, abych pokračoval prostě ve škole, což bylo takový nepříjemný. A tam se učil japonsky? No tam jsem mluvil s těma dětskama japonsky a já jsem ústrnul na takový jako infantilní fázi a infantilní prostě mluvě, protože oni strašně mají jako rozvedený tu formu vykání a takový to, tomu se říká kego, tak vlastně to není jenom, že vlastně se převede všechno, co říkáte do množného čísla, ale že vlastně jako jsou úplně nová slova, úplně nový výrazy a tak. Takže to já jsem už, to už neumím. Takže ty všem jako mluvíš se všema tak jako... Já mluvím vlastně, že se vlastně v tom japonskušku stydím mluvit, že když na ně mluvím, tak s těma lidma mluvím, jak bych neměl prostě. Takhle, vlastně, a názvy vašich desek bys aspoň uměl napsat japonsky? To bych uměl. A Miraj taky? Taky. A to dokonce jako v té... V tom kanji, protože oni mají 3 abecedy. Oni mají... Jo, tak... Jo. Oni mají hiraganu, katakanu a kanji. No jistě. A hiragana a katakana, to jsou taky jako jednoduché abecedy, které mají v podstatě jenom pár písmen nebo slabik. A to kanji je trošku jako složitější v tom, že oni si to vzali od Číňanů prostě kdysi. A to prostě desítky tisíc znaků a je to náročný. Zlatá čeština, viď? Skvělá. Skvělá. Ty jsi jezdil do to Japonsko v některých okamžicích nám může připadat dost bizarní. Jak, v čem ty jsi tam vyrůstal? Já si pamatuju třeba, že k nám přišli Pokémoni a tak. Já jsem teď byl v Japonsku, týden zpátky, a dovezl jsem si tersátko. A to je Pokébal. A já miluji strašně Pokémony. Takže mě to nepřijde bizarní, mě to přijde pěkný. Tak seš, pravda, poloviční Japonec a navíc Frýdku místku, takže mu tohle co vysvětluje, ale já jsem někde četl, že jsi byl naposledy v Japonsku, že to splnilo... Frýdek je velký city, no, jako jasně, písek. To je, no jo. No dobře, ale vy jste museli spojit 2 města, abyste byli větší než písek. No to je pravda, já jsem neříkal, že Frýdek je větší než písek. Na to špak místek, ale dobře. No ale když jsi tam byl naposledy, tak jsem slyšel, že to splnilo tvé očekávání. Food porno. Já miluji jídlo. Jo. A kromě těch knedlíků mám rád i prostě všechno, co vaří v Japonsku. A my jsme teď byli na Hokkaidu, což když řeknu, tak každý si představí dýni. A to je ten nejsevernější. A to je taky na podzim, každý dáváme Hokkaido, no. No, právě, no. A tak jsme tam letěli a tam mají super hory a díky tomu podnebí vlastně tam furt sněží. Jezdí se tam na freeride, že tam vlastně jako máte taky ty tulení pásy, jdete do kopce a pak si žijete vlastně jakoby úplně panenskou přírodou a místama, kde je hluboký sníh, prašen a tak. Ale jako zjistil jsem, že to není nic pro mě, protože jsme tam furt měli při sobě lopatu, lavinový pípáky a já jsem furt měl strach o svůj život. To je jasný, zlatý Frýdek místek. No ne, mě zaujalo, že ty jsi říkal, že Japonci mají lepší jídlo.
Japonci mají zdravější jídlo, mají no. méně knedlíků. A míň to, žádný? Mají tam nějaký jako knedlíky, ale určitě jsou zdravější. No. Jo, takže mají zdravější, ale my prý máme zase zajímavější holky. To musím potvrdit, to. Jako v jakém slova smyslu? Myslím to tak, že český holky prostě jsou krásný a zároveň jako tam všechny holky vypadají dost podobně, mají černý vlasy, hnědý oči. Počkej, to my nerozeznáváme. Ty bys měl aspoň na půl. Já jsem říkal, že jsem Čech a že mám rád knedlíky. Ty nerozeznáváš mezi Japonkama? No, to zjistil jsem, že ne. Zároveň nevím, jak to říct, ale nejsou obdařeny právě na hrudi, tak jako. Jako obecně Japonky? No. A to si nějak jako máš nějaký vzorek, jako sociologicky si zkoumal nějak? To tak jako jde poznat prostě, no. Ty jsi jako chodil po Hokkaidu a říkal, zlatý Fridek. Dýně to nejsou, no. Tím jsi to vylepšil, myslím. No ne, ale... Doufám, že to neuvidí mamka moje, ježiš. Mamka rozumí česky? Jo, jako má takový milý přízvuk, když člověk se s ní baví, tak je to taky jako... Jemný ostravský, jo, taky. Ostravský, ano, havířovský. Ale jinak se s ní jako klidně můžeš pokecat. Jo. Je to taková fajn. A ta byste mu nesouhlasila, jo, strany Japonek, myslíš? Já si myslím, že to potvrdila. A ne, že by to tak měla, ale prostě by to... Jo. To potvrdila, no. Rozumím. Prosím tě, jaký byl vyrůstání pro... Sice duševně Čecha, ale jinak napůl Japonce ve Frýdku Místku. Já Frýdek mám strašně rád, já jsem patriot a dělám tam festival, děláme tam kulturní akce, mejdany. Do dneška tam vlastně bydlím, takže Frýdek je super a vyrůstání bylo... My tam máme vlastně hory, máme tam Beskydy, je to pěkné místo, no. To Big City. Big City. No nevím, se líbí, že tam dokonce si s tom prodloužil, že vystudoval i vysokou školu, že jo? Právnickou. Je to tak, ale moc se tím nechlubím. Jako myslíš, že právnická škola nebo judr diplom a pokémoni nejdou dohromady? Tak mě naši vždycky vedli tak, že vlastně jak muzika není něco, co bych měl dělat jako živobytí. Já jsem měl rád tenis, chtěl jsem vyhrát Wimbledon. Kdy se to zvrtlo? To se nepodařilo prostě, no. Já vím, já jsem koukal na ty třebříčky, ale kdy ani... jako... No, a... Nevím, kam jsi to dotáhl, nebo proč tam... Já se to moc daleko nedotáhl v ničem, v podstatě. Já jsem takový, jak bruslím po povrchu. A tak nějak jako jsem začal hrát na kytaru. Jakože jsi otočil tu tenisovou raketu v zásadě v ruce. Tím začíná hodně muzikantů, prostě, jo? Tak jo. Máte tu raketu, otočíte ji a začnete si na ní a no. Pak se natáhnou struny. Přesně tak, jsou to struny, nástroje, všechno. A tak nějak jsem potkal na Gimplu člověka, který vlastně už měl jako v té době uměl hrát na kytaru. A on, vlastně, když jako v první hodině prostě se představují vzájemně prostě všichni a říkají, já jsem Tonda a máme psa a to, tak já jsem říkal prostě, že jako hraju na piano etidy a že mě to jako moc nebaví. A on přišel první přestávku a říkal, že musím založit kapelu. Tak jsme založili kapelu a do dneška prostě hraju. Jo, a ten tenis teda skončil kdy? A ten tenis vlastně skončil asi ve 14 a vlastně jsem rád, protože mi přijde, že vrcholový sport je strašně náročná věc. Ale zase si pak můžeš otevřít třeba akademii Mirajana Vrátila. Jo, a ta by nebyla dobrá prostě. Jo, a takže jsem rád za tu muziku, protože tam je ten režim takovej, bych řekl, bohemštější. Aha. Zatímco ti sportovci podle mě musí tomu jako dát úplně všechno a vlastně i tu životosprávu, žádný knedličky, páteční popíjení, já nevím, jako jo, je to tak? On už nesportuje, on už může. Jo. No a kdy se s tím teda rodiče smířil, že nevyhraješ Wimbledon, nebudeš právníkem, ale budeš hrát přece jenom tu muziku? Já jsem právníkem, ale moc to nedělám a teď to přerušuju.
ale jsem normálně zapsaný jako advokátní koncipient na komoře, ale určitě by jako komora na mě nebyla pyšná. Hele, a ty prosím tě, ty jako na který právo se chtěl specializovat? Mě docela jako vždycky bavilo to autorské právo. Autorský, no právo, tak ochránit si vlastní písničky, to chápu. Právo duševního vlastnictví a tady tyhle věci, jako to mě vždycky lákalo, to bych chtěl dělat, protože když jsem kdysi jako byl v kanceláři, tak prostě ty rozvody řešit a tak, to bylo taky nepříjemný, mi to přišlo. No, z vaší nový desky tomu slyšet není, no ale mně se líbí, že všechny ty vaše desky pojmenováte japonsky, dokonce i třetí, až ji někdy natočíte, který bude pojmenován japonsky, už máte název? Jako zvažovali jsme sayonara, což znamená naschledanou, ale přišlo nám to ještě jako brzy. Jo. A tak nějaký takový srozumitelnější mezinárodní japonský výraz? Sushi? To jsme právě řešili, třeba harakiri. Jo. Sushi, karate. A nebo samuraj. Jo, samuraj, no to už umím. Samuraj pop. A to se vám nakonec nezdálo? Ne, protože ty písničky na té nové desce jsou takový jako více vážnější a nejsou úplně jako funky, což samuraj pop na mě působí srandovně. Takhle to máš. Mně se ještě líbí, ty prý na každý desce budete mít 11 písní, protože jsi pověrčivej. Já jako asi jo, protože táta vždycky, když jsme jezdili autem a viděl černou kočku, tak byl schopen prostě třeba 60 kilometrů objet to, protože prostě to je průser a to je vymalováno. Tak... Ty co dělá za profesi? Ne, podnikatel, no. Jo, jo, jo. Moc biznisu asi neuzavře. Promiňte, jsem se spozdil o dva dny, objížděl jsem to tady. Naštěstí těch černých koček asi potkal tolik, no. Takže jo, když vidím kočku, tak jsem schopen objet čtvrť, abych nemusel jet po její trajektorii. Ještě něco? Pak když... Což vidíš dlaždici, jako šlápnout jako na spáru? Když vidím hranatý kanál, no, tak se mu vyhýbám. Ano. Když vidím... Když dostanu 13 v letadle, neletím, konec. Jasně. To raději business class, ale prostě neletím. A ty pár věcí ještě já teď si jako nevybavím. No ne, ale tak když naopak, že bys jako odehnal ta zlá znamení, když jsi na jeviště, že bys potřeboval něco udělat, třikrát se otočit do zrcadla, plišáka, předpokládám, nějakýho máš talismana, ne? Já si dám dva panáčky. Jo, takhle. Tak, to máte stejný. V tom je teda ten sport trošku jiný. No. Vy si dáte jenom jednoho. No ne, tak my v těch 12 letech, nebo kdy jdeme na to první vystoupení na ledě, tak ty dva panáky by nás asi zabili. Dobře, ale tak vy se ale se furt točíte, že jo? Vy nepotřebujete ty panáky. Odcházíte potom stejně. To je pravda, ale tady ta životospráva teda je jiná. No to my můžeme a nic se nestane. No tak maximálně to občas nedohrajete, ne? To mi dohraje dva panáčky, prosím tě, Honzo. To jsi říkal před koncertem. No. No, pak máš koncert, že jo? Já během to ne, což neblázni, to ne, během koncertu, i když teď jsme na turné, jsem si dal Kuba Libre, dobře, jedno. A nějak to nehrotím, jako, když si dáš, když, já jsem trémista, já se bojím laviny. Ano. Já se bojím prostě třeba centrifugy, tandemový skok vůbec bych jakoby nedal a toto. Když jsem šel sem, tak jsem zakybal. Já se furt bojím. To je krásný život asi, ne? Je to blbý, no. Představím, že jsi na centrifuze a vidíš černou kočku. Jak leze po žebříku nahoru. No to nemůže být jednoduchý život, no. Je to těžký, no. Ne, ale na druhou stranu, na to, že ta kapela vznikla, kdy? 2017? 14, ale v 17 jste vydali svoji první desku, že jo? Kterou uváděl velký hit, který jsme tady zmiňovali. To vás muselo překvapit, ne? Najednou takovýhle. To překvapilo, no. Kolik 9 týdnů to vedlo hitparádu, nejhranějších písní v rádiu? A když jsme to jako všem pouštěli, tak všichni říkali, že to je taky jako přemotivovaný, taky jako... Moc jako... Já nevím... Pro nějaký atletický klub, ta písnička. Ještě to zvažte a všichni jako nás odrazovali. A nakonec prostě nám to změnilo docela, si myslím, život. Tak určitě. Navíc letos bude olympiáda, že jo, v Tokiu. Takže zase ji můžete vytáhnout a
zase rádia ji můžou do nás valit od rána do večera? To doufám, no, že... Se... Já taky doufám. Přimluvíš se. To už je pojištění. Ne, ten dělá zimní olympiády, to se nepleť. Ale taky to furt zase se vytáhnou, zase když už nemůžeš přijít. K tomu byl mimochodem krásný videoklip, ne, asi jste to všichni viděli, má 15 nebo 16 milionů zhlídnutí. Tam vy máte výzvy, tak skočit do vody, která má cokoliv, nebo je 8 stupňů, tak to chápu, to jako nic. Dát si s někým páku, ale nahatý, pomazaný nutelou běhat po městě? To dělal náš Michael Basák a vlastně běhal kolem brněnského nádraží, tak jsem tam byl na té škole. Ano. A bylo to vynikající, no. Bylo pár stupňů, on si nasadil ponožku na své intimní partie a běhal tam a bylo to šílený úplně. Jako v čem? No, bylo to šílený v tom, že ti lidi, kteří třeba šli do práce, z práce, do školy, tak jako prožili něco, co si myslím, že jim jako... Co jim vykouzlilo úsměv na tváři. Čili tak za prvý to bylo v Brně, si říkal. A tam se taky lidi smějou. Já vím, ale tak... Po náměstí běhá černoch s ponožkou na... To nebyl černoch. No, celý namazaný nutelou, tak v zásadě. No, tak jo. Na dálku, no. Bez brejlí. A navíc měl ponožku, na tom si říkal, tak to musel být černoch. No prostě, já si myslím, že jsme... Já si myslím, že ti lidi měli radost. Jo, tak ten klip je krásný. A že vlastně nám to udělalo taky radost. A že to splnilo svůj účel a bylo to fajn zážitek to natáčení. Jo, ten videoklip je nádherný. A jinak to otužování prostě je pravda, že jsem objevil takového holandského borce, který si říká Wim Hof. A on prostě jako dýchá, medituje, do toho zadržuje dech. A pak jakoby jdeš do té ledové vody a je to super věc a strašně mi to jako pomohlo a doporučuji. Mm-hmm. Pojďte se na ten klip nejdřív, tam uvidíte, jak to vypadá, když prakticky leze do vody a jak rychle vyleze ven. A nevím, kolik jsi tam měl vydržet, asi 3 vteřiny a nesplnil jsi to asi o 2 třetiny, že jo? Splnil jsem to. Jo? No nevypadalo, myslím, že tam je odškrtnutý, že jako, jo. Že ne. Prosím tě, jsme zmiňovali desku Arigato, vaši poslední. A tam už není tak veselá, že tam jsou nějaký smutnější písničky? Je to taky jako trošku vážnější, ale zároveň si myslím, že tam je jako světlo na konci tunelu. To jo, k tomu se na konci tunelu dneska dostaneme možná ještě, ale já si myslím, že to je poznamenaný tvým rozchodem s přítelkyní. Asi taky, no, že člověk jakoby to, co jako prožívá, to, co cítí, tak se vždycky nějak otiskne do těch jako písniček, ale zároveň si myslím, že to není furt jenom o... O pádech. To teď nevím, co jsem přišel. Říkáš, že to byla tvoje kytara, takže v pohodě. To takže to se to na konci tomu nejspíš dneska nebude. No ne, já jsem si, že jsi nějak jako rozešel s přítelkyní po 10 letech, jsi někde vyprávěl. Však vznikla deska, no. A tím je to uzavřený? Je to uzavřená kapitola, jako bylo to krásný, já jsem prožil dětskou lásku. A život plyne dál. No tak jo, tak já ti hoky přeju. Medaj Navrátil!